Patriku, první zápas jste tedy zvládli 3-0. Bylo to tak dominující z vaší strany i po herní stránce, nejenom po výsledkové? Tak určitě, já si myslím, že nám pomohl první gól, jsme střelili, to nás uklidnilo celkem a potom jsme se vlastně soustředili sami na sebe a uhráli jsme si to týmovým výkonem. Já si myslím, že je výborný výkon brankáře, taky to musíme vyzvednout. Musíme pokračovat tak dále, to série pro nás nekončí, vedeme 1-0 a musíme dvakrát ještě zvítězit. Jaký je Sparta soupeř, nebo jakým byla v tomhletom zápase a jakým může být v těch dalších zápasech? Tak mají tam spoustu šikovných kluků, hrajou důrazně, snaží se to dohrávat. Vůbec to nebude jednoduché, si myslím, že si teda určitě to bude jiný zápas, oni taky chcou vyhrát, že jo, tady jeden, ale my si to nesmíme dovolit, musíme hrát jak dneska a prostě vyhrát.